Vymalováno. Juice. Ahoj. Hele, teďka po fightu, jaká byla tvoje upřímná prognóza? Co jsem si já myslel, jakože jak to bude vypadat? No jasný. Ne. Myslel jsem, strašně jsem se bál, protože věděl jsem, ač mám jakoby celkem dobrý oko na ruce, tak jsem věděl, že prostě jakmile tam prostě něco přijde i přes kryt od toho Tomáše, tak vím, že budu muset pracovat jako z pozici, že budu nahulenej, že se mě bude točit hodně hlava, že budu prostě nahulenej a právě z toho jsem měl strašně velký respekt, takže jsem vycházel hlavně ze vzdálenosti. Vzdálenost a pohyb, to byla strašná, jakoby strašně důležitá věc, ze které jsem vycházel a to jsem se snažil prostě dodržet, prostě jakmile se přiblíží trochu nebo prostě jakmile prostě bude chtít po mně vystartovat, a protože on má ty starty strašně rychlý, tak prostě hnedka do stran, hnedka pohyb, prostě do stran, dlouhý ruce, dlouhý kombinace, správně na čas. No, povedlo se to, co jsem chtěl. Hele, povedlo se mě, ty jsi byl malinko, já jsem měl takový pocit, že jsi byl malinko překvapený, když to tam cvaknul, víš, že jsi to nečekal takhle jako... Nečekal jsem to vůbec, jelikož fakt Tomáš prostě, já jsem, jak říkám, fakt jsem do toho šel jako... šel jsem do toho bojovně tvrdě, že ho prostě udolám, ale... Prostě na druhou stranu jsem měl zase respekt z těch jeho rán, z té jeho tvrdosti, z té jeho výbušnosti, takže když to prostě najednou potom klaplo, tak jsem fakt z toho byl chvilku jakoby vyjevený, ale to člověk musí reagovat hnedka, protože ten boj prostě to, furt to probíhá a najednou jsem to viděl, tak jsem prostě hnedka šel a jak jsem už ho tam dobíjel na zemi, tak chvilkama už se začínal dávat zase dokupy, jelikož jsem prostě začal cítit krev a začal jsem dobíjet bez hlavě. Ale jsi žral tam nehorázně, víš? Jo, to musím říct, že on fakt furt jako by vydržel a furt se snažil prostě jít, já jsem už nevěřil, co mám dělat a pak mě to vlastně docvaklo, že prostě, že furt, jakože tam má ten kryt, že se snaží furt kryt, že to trefuju do krytu, tak jsem prostě, najednou mě cvaklo, že prostě musíš prostě trefit. Prostě trefa. Trefit dobře bradu, nos, spánek, cokoliv. Jo, tak prostě už jsem v tom dobíjení, ať jsem dobíjel, tak jsem už tam začal hledat ty mezery. No a mezi rukama to tam pak prošlo a pak jsem pustil i pár loktů a nakonec to prostě klaplo, takže nejšťastnější. Paráda. Hele, neskutečnej fanklub dneska. To byl fakt kotel, čověče, já nevím, hele, ty s těm lidem něco dala, nebo oni ti opravdu takhle fanděj? Já ne, můžu říct, že asi určitě jsem svým stylem zajímavý, ale já prostě věřím v to, že prostě jít dopředu, stoupat, se nedá jenom tak stoupat a nedívat se kolem a prostě uznávat sám sebe, prostě pokora k trenérům, ke svým fanouškům, cítit prostě tu sílu od každého, kdo vás podporuje, prostě být pokornej, být prostě čestnej ke svým soupeřům, uznávat prostě hodnoty a jít prostě tady touhletou cestou, jinak prostě to nejde a tenhle ten sport není o ničem jiným, prostě a to si ten bojovník vždycky musí uvědomit, že to je prostě o tom respektu prostě, protože vidíte to, po zápase já jsem za tím Tomášem přišel a já nevím, prostě objímal jsem ho, byl jsem rád, že byl mým soupeřem, že se stal prostě tím, kdo mě dal tu možnost stát se jakoby obhájcem prostě, protože on byl fakt, on prostě silný soupeř, pro mě to jméno Tomáš Penc prostě znamenalo něco obrovského a to, že jsem to zdolal, to je prostě úplně pro mě další meta prostě, kterou jsem dokázal tady v Česku a jsem za to nesmírně šťastný a vidíte prostě po zápase, já celou přípravu nemám v hlavě nikoho jiného než Tomáše Penze, celou přípravu, takže já ho mám svým způsobem i rád, jako já prostě, chápete, prostě mám, jakoby, od té doby, co mě řekli Tomáš Penz je tvůj soupeř, od té doby nemám v hlavě nikoho jiného. Od té doby se připravu přímo konkrétně na toho člověka. Vím, že bude tvrdý, vím, že bude vypadat zuřivě, vím, že bude svalnatý, že bude silný. Celou strategii přizpůsobím přímo na něj. Jo, prostě. A přitom víte, prostě připravujete se na toho jednoho člověka a furt ho máte v hlavě. Takže ho máte svým způsobem jakoby prostě
Já můžu říct za sebe, že prostě mám ho rád a uznávám ho a prostě pro mě je to člověk, který prostě vlezl do mýho života a tam prostě jako... Uhnízdil se tam. Uhnízdil se tam, přesně tak, jako všichni moji soupeři, dá se říct. Kdy budeš kandidovat na starostu Brna? Plánuju to v létě, snad mezi fajtama nějak. Mezi fajtama nějak, no. Půjdu na koupák a tam rozdám letáky. Co jste si řekli s Tomem, mi řekni po fajtu. Myslím, že jsem mu řekl, že ho mám rád, nebo já nevím, že mu moc děkuju. A fakt takhle bych mu chtěl taky moc poděkovat, že byl mým soupeřem, že prostě, ať se tam v té kleci toho nestalo za stolik, jo, tak prostě furt to, on je prostě pro mě... Dostal jenom asi 47 granátů do hlavy, jinak se tam vlastně nic moc nestalo. Ale to je jenom forma vítězství, jak jsem zvítězil, ale prostě to, jako, co víc dodat, prostě já jsem rád, že jsem mohl obhajovat titul proti tak velkýmu jménu, jako je on. Hele, a co Fousy? Necháš to? No, Fousy. Necháš jí z baláha teďka? Ne. Hnedka zítra to zhazuju a jakmile se rozvím jméno na další zápas, takže... Tak nasadíš. Tak přestávám se holit a jedeme přípravu na zápas. Bomby jako pen. Bomby jako... Děkuju. Díky moc. Mějte se, zas někdy.